Pozor, kdyby to možná skupiště jdeme. Můžeme, jo, kluci? No a než přátelé cestující, každý se pevně drží, každý se nám zajistí. Budovali ještě nestartujeme. Jdeme na finále, že bez pozor, o bezvýšen tempo. Budeme cestující a maximum, všichni se nám držte. Každý se zastíjeme. Máš právě, že když to si ty vaše těla, pozor, pozor, mělo dobře na chvosti, já opět zvýším tempo, je to tady tak dělané. Super mašina, pozor, pozor. Vždy to nekupujte, mládeži, stále si kupujte, že to je na příští s podmínkou. Vyčkáme si na úplný zastavení. Paráda.